Vítám mýho druhého videa, já se jmenuji Adam a dneska hrajeme na... No to ani přesně moc nevím, já už si to moc nepamatuju. Jo, na Craftmany. Omlouvám se. A ještě jsem zapomněl něco říct. Jedu na koni. Jo, a dokonce tady můžete i za Steva mít koně. Ale teď jsem se trochu seknul. Jo, jedu na koni, Ježíš Maria. No dobrá. Takže dneska si zahrajeme, co pak si to vůbec zahrajeme. Kneme tady na toto. Dobré. Tady. Tak a dneska si vůbec zahrajeme. Dneska si zahrajeme Speed Builder. Neumím to ani pořádně dobře vyslovit, ale minulý video bylo na Gamerovu serveru a to jsme hráli to Build Battle. No, vidíte, jak jsem říkal minule, parkour mi vůbec nejde. Pane bože. A možná tu minihru znáte od Gamera. Natáčeli na YouTube taky. Takže. Co to je? Takže. Modrá, červená, žlutá, zelená. Jo, dobrá. Takže modrá, červená, žlutá, zelená. Dobrá, takže teď jsem si to označkoval. A jaký byly ty strany? No dobrá, zkusíme něco namalovat. Možná to bude do... Sakra. No, ale jak teď s tím? Jejda. Pane bože. Tohle bude asi hodně krátká hra. Kolik budu mít? 21. Doufám, že nevypadnu jako první. Nevypadl jsem. Padl ten vedle mě. Dobrá. Tak. Jsem si myslel, že ta hra bude nějaká moc krátká. Ale vypadá to, že ne. Ale docela vypadá easy. Docela. Ježiš, co to stavím? Ne, co to stavím? Pane boha, za co? Ne, co to stavím? Tak, dobrá. Pokud ještě stihnem, si budeme moct zahrát ještě jednu minihru. Co? Co? Čo? 75%, prosím, ať nevypadnu. Jo, takže jsme čtvrtí. Jo. Bohužel budu hrát jenom tohle, takže se nedivte, že bude náhodou krátký. No a teď jsem úplně v loji. No výborně. Co? Vůbec nepamatuju. Pamatujete si z vás? Vy pamatujete si něco? Já teda ne vůbec. Co? Sakra, se mi to seká trochu. Dobrý, snad. Jestli ostatní si říkáte, že je to easy, co? No, ale to teda není. V začátku si říkáte, jo, to bude super, ale nakonec to super nebude. Tady byly emeraldy, že jo? Pak už nevím. Ne, tam byly vlastně toto.
60%, dobrý, ne? To vypadá, prosím, ať ne, ne. Byli jsme čtvrtí aspoň, no, až dáme. Dobré. Zahrajeme si teď. Či si zahrajeme. Ještě jednou si to dáme a pak už to ukončíme. Jsem se totálně teď praštil do kolena otopení. Že by, tak nic. A tamhle ten skok prostě nejde nikomu skočit. Jsem se dostal jednou na ten žebřík. Dost mě naštvalo, když jsem z něho spadnul. Ne. No, neříkej, že to on dal. Dobrý, nedal. Doufám, že bude teď nějaká easy špízová věc. Nějaká easy věc, doufám. Snad tak těžký být nemělo, ne? Tak. Cože? Co? Ne. Tomhle nějak moc nerozumím, protože mi nevyšly bloky. Co? Okay. Cože? Co? Jak to, že to zmizlo? 38%, doufám, ať nevypadnu. To si děláte srandu, to už to budu muset ukončit. A doufám, že se vám toto video líbilo. Mario. Mario. No. Doufám, že se vám toto video líbilo. Napište mi, jestli mám ještě točit Speed Builders. No. Takže toto je dnešní video vše, no. Když se vám zdá, že nějaký moc krátký, to máte pravdu. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, dejte like, nebo že bychom to ještě neukončovali. Nebo víte co, já vám udělám radost. Dáme si to ještě jednou, po třetí všechno nejlepší. Ale promiňte, jestli se vám to bude dát krátké, tak se vám moc omlouvám, lidi. Jen za tohle like asi rozhodně nedáte. Nebo spíš odběr. Holky, kluci! Ale dostali jsme se na ten blok, to jsme ze začátku chtěli. To je potvora, vážně tamhle to. Největší potvora na světě. Jsme z toho poprvé, jednou jsem byl první. Ne. Tak, dobré. To bude těžký. Ne, co to je? Ne. Co, tu byla jenom jedna, ne? Ne. Co? Co to násobilo? Prosím, ať nevypadnu jako první. 45, prosím. Vždyť ten vedle to má horší. Jo, dobrý. Takže už jsme... Co to je?
Co to je, co to je, co to je? Fuj, co to je? To je nějaká věc? Co to sakra je? Já jsem se na to moc ani nepodíval. Jo. Co to je? Co? Ne! To hrozně laguje. Ona úplně hrozně. Ty bloky se nelagují. To má být dárek, to má být dárek. Je. Aha, tak to mělo vypadat takhle. Juj. Cože? Já jsem nevypad? Já jsem čtvrtý, že bych byl dneska po druhý čtvrtý. Aspoň třetí, prosím. Dobře, tady vedle to bylo taky nějak tak. Stejný, ne? Takhle nějak, a tady už nevím, tady by to bylo nějak takhle. Ale zbytečně, co když děláme zbytečně chyby? To byly nějaký schody, ne? Aha, takhle, ne? Hej, what? To bylo. Lítá! No, moje dílo. To je dílo teda. To bude být kolik? 40? To vypadá, ne? No, co jsem říkal, ale my jsme dneska po druhý na čtvrtém místě, takže dáme jméno Hub. Hannah Montana. No. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Z čeho? Co je to vůbec? Já mám pořád v hlavě toho gamerová mapa. Craftmanie. No, doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, dejte koment, dejte odběr. No. Napište mi, jestli vám tu minihru Speed Builder ještě točit, takže doufám, že se vám líbilo dnešní video. Tak čau.